I když se dneska výkresy kreslí v CAD systémech, čas od času je potřeba nakreslit výkres na papír. Aby mohl konstruktor kreslit, potřebuje to nejzákladnější, což je papír a obyčejná tužka. Tužky jsou tvrdé, označené číslem 3, nebo měkčí, označené číslem 2. Pro korekci chyb potřebuje konstruktor měkkou stírací pryš neboli gumu. Aby kreslil čáry rovně, potřebuje k tomu pravítko, trojúhelníky, které se mimochodem používají i pro konstrukci úhlu. 45 stupňů, 45 stupňů a 90 stupňů. Nebo 30 stupňů, 60 stupňů a 90 stupňů. A ke konstrukci úhlu úhloměr. Pro kreslení kružnic potřebují konstruktéři kružítko. Některé se prodávají i s nástavcema, například tenhle pro technické pero. Dále se používají křivítka, tohle je na tangentoidy, tohle na hyperboly a na elipsy. Dále existují šablony například na kružnice a matice. Dále jsou například šablonky pro elektrotechniku. Když má nakreslený výkres na podkladě, přiloží podklad pod pauzák a obtáhne jej technickými pery, které se opět vyrábí v různých velikostech, například 0,35, 0,71, 1,4. A ke své práci, aby byla kvalitní, potřebuje nezbytně literaturu, kterou jsou různé odborné publikace nebo a strojnické tabulky.